Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já jsem si pro vás dneska připravila strašidelné video, nebo respektive budou to strašidelné příběhy. A jak už možná víte, tak já jsem i na TikToku a i tam jsem vydávala nějaká videa a vydávala jsem tam právě nějaké strašidelné příběhy a ty jsem potom nevydávala tady na tomto kanále. Ale zase ne každý z vás úplně má TikTok a já jsem právě přemýšlela, jaké video bych ještě tady do tohoto jakože velikonočního speciálu mohla zařadit a napadlo mě, že tady mám vlastně soubor s tím, co jsem dávala po kouskách na ten TikTok a že bych vám tady z toho mohla udělat nějaké video. Vybrala jsem teda prvních 7 příběhů. Jsou to normálně zase strašidelné paranormální příběhy, které jsou údajně reálné, ale možná můžete věřit a nemusíte, je to z internetu, takže je to na vás, ale myslím si, že jako zábava super. Mám tam pak ještě nějaký další, takže potom si zase taky uděláme nějakou takovou nezávaznou kompilaci. A někdy si uděláme zase závaznou kompilaci. To znamená, že za nějaký čas zase potom budou strašidelné příběhy podle abecedy, protože ty už teďka taky vlastně nějakou dobu nebyly. Ale budou, já tady s tou sérií plánuju samozřejmě pokračovat. Jenom je úplně nechci dělat zase třeba nějak strašně často. Každopádně, teďka už se pohodlně usaďte a jdeme se tak trošku bát. Návštěva děkana. Stalo se to dnes. Děkan, předseda fakulty, kde působím, minulý měsíc po náhlé nemoci skonal. Jeho studenti ho měli strašně rádi a všichni jsme byli samozřejmě zdrcení. Dnes ráno, měsíc po jeho smrti, otevřela uklízečka dveře do zasedací místnosti, aby tam uklidila. Řekla, že když dveře otevřela, ucítila studený vzduch. Vstoupila dovnitř a rozsvítila, protože tam byla tma. Když rozsvítila, stuhla. U stolu seděl na židli děkan a usmíval se na ní. Měl na sobě modrou košili s bílými pruhy. Nebyl průhledný nebo tak něco, prostě tam jen seděl, jako by tam pořád byl, z masa a kostí. Zamrkala a byl pryč. Uklízečka odtamtud utekla. A když utíkala po chodbě, tak ji viděla tajemnice rady, která byla blízká i děkanovi a jeho rodině. Ta byla zrovna na cestě do jednací místnosti. Hned jí bylo jasné, že něco není v pořádku. Vzala uklízečku do jiné místnosti a ta jí všechno řekla. Nakonec se ukázalo, že se od své smrti děkan ukázal dalším 4 lidem mimo fakultu, včetně své manželky. Kroky na střeše. Toto se stalo v San Diegu asi před 6 nebo 7 lety. Bydlel jsem ve 2-patrovém domě se svou matkou a nevlastním otcem. Střecha domu je klasická sedlová. Abyste věděli, jak to v našem domě vypadalo, tak přední dveře se otevírají přímo do malé dlážděné přecíně s dveřmi do mého pokoje nalevo a dveřmi do garáže napravo. Přímé schodiště odsud potom vede do patra, do obývacího pokoje, kuchyně a dalších pokojů. V horní části schodiště je ve stropě průlez do podkroví. V sobotu brzy večer jsem byl sám doma ve svém pokoji a měl jsem zavřené dveře. Pak jsem ale uslyšel, že na ty dveře někdo zaklepal. Jenže moji rodiče byli dávno pryč. Napadlo mě, jestli někdo neklepal na přední dveře, takže jsem se podíval z okna, ale nikoho jsem tam neviděl. I tak jsem se tam ale šel potom ještě jednou podívat. Než jsem otevřel přední dveře, slyšel jsem ze stropu velmi silné bouchání. Jako by někdo šel přes střechu nebo přes půdu. Jen jsem tam tak stál dole pod schody a zíral nahoru na půdní poklop. Stál jsem tam snad 5 minut a zvuky kroku byly pořád slyšet. Chvíli to znělo, jako by někdo šel pomalu a v další chvíli to znělo, jako když někdo běží. Pak se to zastavilo, jako by tam prostě někdo náhodně pobíhal a přecházel a tak. Pořád jsem si říkal, že tam nahoře je 100% nějaké zvíře, ale takhle zvířata nezní. Bál jsem se, ale byl jsem zvědavý. Popadl jsem z ložnice židli a baterku a zamířil nahoru. Nejsem si jistý, co jsem si myslel, že budu dělat, ale prostě jsem tam šel. Vyšel jsem nahoru po schodech a tehdy už jsem si byl 100% jistý, že to určitě přichází z podkroví.
Kromě toho byla střecha velmi strmá, takže si úplně nedokážu představit, že by se tam mohl někdo nějak procházet. Když jsem se dostal na vrchol schodiště a pod dveře na půdu, odvaha se někam vypařila a já tam zůstal stát. Kroky se na chvíli zastavily a pak to znělo, jako by někdo sprintoval přes půdu a zastavil se přímo nade mnou. Bylo to tak hlasité a tak jasné, skoro to slyším ještě teď. Tehdy jsem se rozhodl, že se na to vykašlu a že tam prostě nepůjdu. Takže to, co tam bylo, pokud tam něco bylo, jsem tam prostě nechal. Malá holka. Právě jsem se přestěhovala do nového domu na hranici s Novým Jižním Walesem. Můj otec vždycky chtěl žít na farmě a tak jsme si pořídili malý mizerný domek s velkým pozemkem. Když jsme se šli s rodinou podívat na dům, tak jsem cítila na těle zvláštní chlad. Tehdy jsem nad tím ale ještě nějak nepřemýšlela a ani jsem to nikomu neřekla. Konečně nastal ten den a my jsme se nastěhovali. Můj pokoj byl v úplně nejvyšším patře s malým okénkem. Po celodenním balení a stěhování jsem byla velmi unavená a usnula jsem na matraci, kterou jsem tam měla. Probudila jsem se bouchnutím dveří. Zároveň, jako by tam blikalo nějaké světlo a něco mě chytlo za vlasy. Co to bylo? Duch? Táta vždycky říkal, že příšery, bubáci ani duchové neexistují. Ale mohl se mýlit. Pak byl týden klid. V sobotu večer šli rodiče sami na večeři, takže jsem zůstala sama v domě. Za normálních okolností bych zavolala třeba kamarádce, ale vzhledem k tomu, že jsme se právě přestěhovali, tak jsem tu ještě nikoho pořádně neznala. Takže jsem byla doma sama a koukala jsem na telku. Potom jsem uslyšela velmi zvláštní hluk z příjezdové cesty. Naše cesta byla velmi dlouhá, takže jsem si sebou vzala baterku. Skoro to znělo, jako by tam byl někdo zraněný, třeba nějaká dívka, ale připadalo mi to zvláštní a nevěděla jsem, co to je. Šla jsem dolů po příjezdové cestě, abych se podívala, jestli se tam skutečně někomu něco nestalo, a potom, jako bych vedle sebe něco ucítila. Rozhlédla jsem se kolem a nikdo tam nebyl. Řekla jsem si, že to prostě nebudu řešit. Jenže dodnes si duch dívky hraje s mými vlasy a taky s vypínači. Pod schody v suterénu. Moje babička kdysi hledala starý kufr, ve kterým měly být její středoškolské ročenky, diplomy a tak. Její dům v té době neměl v suterénu světlo, takže když došla nakonec schodiště, tak už tam byla celkem tma. Pamatuji si, že mi řekla, že jen pár stop od ní byla malá, bíle zářící postava malé holčičky. Myslela si, že je to nějaká sranda, kterou tam na ní nastražil bratranec. Ale když natáhla ruku, aby se toho dotkla, tak malá postava vydala tlumený výkřik a okamžitě zmizela. No, od té doby má babička ve sklepě světlo, ale pod schody je vždycky prostor, kam světlo úplně nedosahuje a babička by přísahala, že tam tu malou holčičku stále vidí. Ta prý sleduje každý její pohyb, ale když se otočí, tak zmizí. Měla na sobě dlouhé šaty, které táhla po podlaze a v levé ruce držela otrhanou panenku, říká babička. Vypadala taky smutně, cítila jsem to. Moje babička se nakonec v tom domě přestala cítit dobře a přestěhovala se do menšího dvoupatrového domku. Řekla mi, že bylo všechno v pohodě, dokud odraz té holčičky neuviděla v zrcadle v koupelně. Tehdy křičela tak hlasitě, že málem ztratila hlas. Zářící postava znovu vydala ten samý tlumený pláč a zase zmizela. Babička ví, že jí ta holčička stále pozoruje z každého tmavého koutu v jejím domě. A v noci prý má pocit, že někdy slyší ten tlumený pláč. Strašení v práci. Toto je stoprocentní pravda. Nestalo se to mně, ale mohu vás ujistit, že jsem to slyšela z různých zdrojů. A myslím, že je zajímavé se o to podělit. Kancelář, kde pracuje moje máma, jméno firmy radši říkat nebudu, je v relativně nové budově, která byla postavena asi před 20 lety. Je to taková ta typická moderní budova, která je zvenku celá prosklená.
Při její výstavbě prý z budovy vypadl jeden z dělníků, který osazoval okna ve třetím patře. Tu nehodu bohužel nepřežil. V budově taky funguje ostraha. 24 hodin denně, 365 dní v roce. Musíte brát v potaz, že se jedná o hlavní kancelář pro středomořský sektor jedné z nejvýznamnějších světových společností. Zdá se, že během měsíců po létě, takže tak v září, v říjnu a tak, každý den v noci během noční hlídky ostraha nalézá stejné okno, ze kterého tehdy vypadl ten dělník, otevřené. A vedle něj je postavená kancelářská židle. Když židli odsunou a okno zavřou a vrátí se tam za hodinu, všechno je zase stejně. Další věc je, že pro přístup k výtahům potřebují karty s klíčem, jenže v noci výtahy prostě jen tak jezdí, jako by je někdo volal do různých pater. Mnoho bezpečnostních pracovníků kvůli tady tomuto z práce odešlo a zdá se, že šéf ostrahy odmítá provádět skutečnou kontrolu třetího patra. A jak to vlastně všechno vím? No, znám pár mamčiných kolegů z práce a ona je vedoucí na personálním oddělení a je to typ člověka, který by o těchto věcech nelhal. Takže to mám všechno od ní. Malí bílí duchové. Tady k tomuto došlo asi před 9 lety. Čas byl mezi 3:55 až 5 hodin ráno. Prosila jsem mámu, aby mě nenechávala doma samotnou, protože jsem se prostě bála. Řekla mi, že táta do hodiny přijde a že se nemusím bát. A i přes mé vzlikání a prošení mě nechala doma samotnou. Já jsem utekla do svého pokoje a vlezla si do postele. Byl tam i můj mladší sourozenec. Ten spal. Slyšela jsem něco, co znělo jako kroky a hlasy. Snažila jsem se ho probudit, ale nešlo to, nechtěl se probudit ze svého spánku, prostě pořád spal. Začala jsem brečet. Nikdy v životě jsem se necítila tak vyděšená. Zdálo se, že se hlasy přibližují a přibližují, až mě najednou obklopili malí bílí duchové. Jejich rty se pohybovaly, jako by se mi snažili říct něco důležitého. Mně ale bylo jedno, co mi chtějí říct. Další věc, kterou si pamatuju, bylo, že jsem se probudila na podlaze. Snažila jsem se o tom říct svým rodičům, přátelům, každému, koho jsem znala. Teď už je mi 14. A tehdy mi samozřejmě nikdo nevěřil, ale je to něco, na co si budu pamatovat asi do smrti. Žena v kouři. Pocházím z Filipín, ale vyrůstala jsem ve státech, takže jsem neznala záhady a strašidla, která byla v této temné zemi folklórem, dokud jsem to neviděla na vlastní oči. Všechno to začalo za horkého slunečního dne v provincii Laguna na Filipínách. S mojí sestřenicí Genou jsme se rozhodli vykoupat se v letovisku jménem Aqua Vida. Měli jsme to tam kousek a chtěli jsme se trochu schladit. Znáte to? Hrající si děti, hudba, smích, šplouchání vody a tak. Bylo to super, ale to jsme ještě nevěděli, co se stane později toho večera. Moje sestřenice Gena křičela a tvrdila, že to bolí. Přes noc a ráno se to stále zhoršovalo. Celá moje rodina dělala všechno, co dokázala. Prášky proti bolesti, bylinky, ale nic nezabíralo. A tak se moje teta rozhodla vzít i k místnímu šamanovi v naději, že pomůže. Během celého tohoto procesu byl použitý bílý čirý kámen, tavas. Šaman ji rozetřel po celém těle a udělal na ní kříže. A potom to taky dal do sklenice vody a nechal ji, aby ji vypila, aniž by ten kámen polkla. Nakonec posledním krokem bylo vhození tohoto kamene do hořícího dřevěného uhlí. Nemohla jsem uvěřit tomu, co moje oči viděly. Hořící dřevěné uhlí vytvořilo ženskou postavu s dlouhými vlasy. Přeběhl mi mráz po zádech, když jsem si vzpomněla, že jsem toho dne v resortu viděla rozhněvanou ženu s dlouhými vlasy. Nechápala jsem, proč měla na tváři takový výraz. Prý byla naštvaná na mojí sestřenici, protože jí tam nějak zavazela a aby Genu potrestala, taky proklela silnou bolestí. Naštěstí byla bolest vyléčena, ale ještě jsem musela přijít na to, kdo ta žena byla. Ptala jsem se různých lidí a popisovala jsem ji a doufala jsem,
že se mi podaří přijít na to, kdo to teda byl. Řekli mi, že v tom bazénu se před mnoha lety utopila nějaká žena. No a toto je teda k tomuto videu všechno. Bylo to teda 7 příběhů. Je to trošku takové kratší, není to úplně dlouhé, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že toho teďka vyšlo víc, tak vám to snad nevadí. Každopádně, pokud se vám video líbilo, budu ráda za like, komentář, případně odběr, pokud mě ještě neodebíráte. No a potom ještě, jak určitě víte, tak mám další 2 kanály, Creepy Flower a Sleeping Flower. Na Creepy dávám creepy pasty a na Sleeping videa o spánku, povídání před spaním a tak podobně. No a pak mám ještě tady Instagram, TikTok a Buy Me a Coffee, takže i tam mě můžete sledovat nebo podpořit, jak budete chtít. Každopádně to už by teda bylo z mojí strany všechno. Užívejte si Velikonoce a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.